Ahoj, já jsem Jakub a tohle je Riva Event od Tevy. Tahle bota poskytuje vynikající trakci, ochranu a pohodlí, které jsou nezbytné, abyste se bezpečně dostali tam, kam potřebujete. Svršek je vyrobený z kombinace nubuku a odolného a prodyšného materiálu mesh. Je zde zabudován systém Event, voděodolná a prodyšná membrána, nylonová podpora klenby pro přirozený ohyb chodidla a lepší stabilitu. Uvnitř boty je tahle vyndavací, Ortholite anatomicky tvarovaná vložka pro větší pohodlí. Systém Shockpad TN, zabudovaný zvenku v patní části, zaručuje zvýšenou absorpci nárazu. Počívka je vyrobená z kvalitní usně. Podrážka boty je vyrobená za pomocí technologie Vibram s hrubým vzorem. Tahle bota skvěle padne a je vybavená k vícedenní turistice v zimním i letním období.